Zdravím vás, přátelé, u reakce na první tiskovku nebo úvodní tiskovku Clash 9. Dobrá, tedy ještě než se na to vrhneme, tak vás chci nalákat na můj Hero Hero, kde průměrně každý týden házíme 3 videa, občas 2, občas 4, průměrně tedy 3, kde se dozvíte nějaké bonusové věci, kontroverznější věci. Hážu tam videa, která nemůžou být na YouTube, nebo něco, co nemůže být na YouTube, nebo na Instagramu a tak dál. A taky tam dávám občas nějaké soutěže a tak dále a tak dále. Takže vy nejvěrnější fanoušci se tam připojte, budu za to samozřejmě rád, protože mě tím i lehce podpoříte, že ano. Ale vždycky ty nejdůležitější informace a ty zásadní informace budou zadarmo, budou free tady na YouTube nebo u mě na Instagramu. Hero Hero je zkrátka takový bonus pro vás nejvěrnější, co mě chcete i nějak podpořit. A dobře, to k úvodu, vrhneme se tedy na úvodní tiskovku Clash 9. Během tiskovky mi napsalo celkem dost lidí na Instagramu, kdy se tam objevím, kdy tam teda budu. A asi mě někteří nesledujete, nebo nesledujete mě pozorně, nebo nedáváte pozor, protože já jsem říkal, že tento rok na Clashi budu, ale až na 10. Co už je prozrazeno, tak je to, nebo prozrazeno, sám Tomáš Lesi to řekl, Clash 10 bude v listopadu a tam budu mít zápas. Vypadá to, že velký zápas, nechci to zakřiknout, ale jo, mám se na co těšit, už jsem začal s přípravou a moje příprava začala úplně výborně, protože hned prvním tréninkem, nevím, jestli jsem si nezlomil palec na noze, mám ho podlítej, bolavý a kráva, celý modrej, kdo sleduje můj Instagram, Instastories, tak už to viděl, no. Tak snad to je to jediný neštěstí, co se mi v přípravě stalo, ale zkrátka tedy Clash 10 zápas mít budu a teďka devítku si s váma užiju jako divák. Samozřejmě na Clashi 9 budu na gala večeru, takže kdo mě chce vidět na Clashi 9, tak mě uvidí, budu tam mít navíc vícero času, protože nebudu mít zápas, takže kdokoliv, kdo bude na samotném gala večeru, tak mě tam bude moci vidět, potkat, pokecat se mnou na chvilku, vyfotit se nebo cokoliv, co budete chtít. A jo, to asi k úvodu. Upřímně vlastně jsem celkem rád, že tento Clash 9 si užiju jako divák, protože tam jsou hodně zajímavé zápasy. Jasný, upřímně, je tam pár zápasů, které mě vůbec nezajímá, ale většina zápasů jako je fakt dobrý. Fakt dobrý. A my si to v tomto videu vezmeme po pořadě a ke každému zápasu vám řeknu můj tip, jak si myslím, že zápas bude probíhat, kdo by si tedy chtěl vsadit nebo tak. A i samotnou celou tiskovku v tomto videu nějak jako ohodnotím. Alfons Muchata Lilita. Ohodnotím samozřejmě jako výstupy x jedinců, jak to vidím já. Už jsem točil x reakci na tiskovky, takže věřím, že to znáte. Konec tlachání, jdeme tedy konečně na to. Budu to brát po pořadě, od prvního stolu až do posledního, už to tady mám nachystané. Takže vezmu první stůl, hej, tady lítá nějaká otravná mucha, vy možná nevidíte, to je nějaká malá svině, zákeřná. Mi chce bez tak vlitno, hej, vidíš ju? Ona mi stejně chce vlit, hej, já ju mám úplně. Hej, a ona, už je mrtvá, už je mrtvá. Kdo se směje naposled? Plochozemci. Tak, sorry. Jdeme na to. Jsem idiot, vole, to je hrozný. No, zase, chápeš, jak někteří říká, že prej beru drogy, tak no, tak. Tak neberu. Dobrá, jdeme na první zápas a to je kokaino a nevím, jak se jmenuje ten druhý, já si to musím najít na Fortuně. Sorry, že nejsem úplně 100% připraven, ale... Jan Kokaino Koki proti Patriku Králi Montáže Zezulovi. Nutno podotknout, že tuto reakci točím asi necelou hodinku po konci tiskovky, takže ty kurzy už můžou být trošičku jinak, než když naskakovali tam, což může být pro někoho zajímavé, jak se to třeba mění, jak to skáče, některé kurzy jdou výš, některé níž. Takže já logicky budu číst ty kurzy, které jsou aktuální, když natáčím toto video. OK. Máme tady tedy Krále Montáže proti Kokainovi. Král Montáže, absolutně nevím, kdo to je, vidím ho poprvé v životě. Ale působil na mě tak nějak jako OK, měl tam pár vlastně, oni moc prostoru jako nedostali, ale vím, že tam měl jednu, dvě takové jako hlášky, něco s tím Kokainem, něco jako s postavou, jo. A vím, že jako něco celkem vtipného tam bylo. Působil jako v rámci nějakého toho bizáru a normálu tak jako celkem OK vlastně. Kokaino naopak je takovej showman a sorry, chová se jako typický cigán. Jo, prostě, já jsem stará škola, ulice a tak dál.
Jo, na krále montáže by to možná platilo, no až dostane. Já vůbec nevím totiž, že ten král montáže jako je, ale co chci říct, tak ten kokain má přesně ty hlášky, co měl první kotlár na mě, druhý kotlár, co měl t-shirt prostě, jo, chápeš, co měl taxikár. Ne, že bych na to byl alergický, mě už to prostě přijde k vysměchu. Na ulici bych tě zbil, já jsem z ulice, jo, prostě, já to mám v sobě. Hovno máš v sobě, jo, ale ne, to teďka mluvím k mým bývalým soupeřům. Prostě kokaino vlastně je celkem vtipný, i když tady jako působil, podle mě to tlačil až moc na silu, ale jako proč ne, nevadí mi, ten člověk mi jako nevadí a v tomto zápase to jsou dva úplně noví. Kokaino je teda ulice a stará škola, počítám, že prostě v zápase na soupeře naletí na toho krále montáže a jestli krále montáže do první půl minuty, maximálně minuty neukončí, tak dostane infarkt myokardu. Ale asi by měl, protože pochybuju, že král montáže si bude umět hrát nějak s mistem, nějak si držet vzdálenost, krokovat nebo něco takového. Takže bych vsázel na kokaina a dívej se, na kokaina je kurz 2,25 a na krále montáže je 1,53. Jo? Ale na tento zápas jako já osobně bych nesázel, protože ani jednoho vůbec neznáš. Jo? Takže už jen proto bych si dal jeden tiket a kučku, že jo? Kde bych vsadil na kokaina prostě tisícovku, máš kurz 2,25 teďka, což je pěkný, nebo stovku prostě každej podle sebe, že jo, a prostě zkusil bych to asi jako takhle, no, protože u obou dvou vůbec nic nevím. Každopádně působili OK, jdeme dál. Máme tady Bukise proti, a jak se jmenuje ten druhý, Michal Frolík. Michal Frolík měl monokl pod okem, což vždycky značí, že je to klučina, který buď dře, maká, nebo je to nějaký třeba amatérský fighter, nebo něco takového. A Buky je Buky, už jsme ho viděli xkrát. Buky, jako, já zase nechci tady do všech pičovat, to je těžký, kurva. Buky má trošku to srdíčko, ten talent moc ne, a myslím si, že i v tomto případě jako asi prohraje, ale zase já vůbec nevím, kdo je ten Michal Frolík. Ale vzhledem k tomu, že je na něho kurz 1,25 a na Bukyho 3,35, tak asi ten Frolík jako lidi kolem něho vědí. Jako mě trošku to jméno nějak skáče, jestli někde na mě vyskočil na Instagramu nebo něco. Ale tady asi bych vsadil teda na toho Frolíka, ale s kurzem 1,25. Rozumíš, v tomto zápase já osobně spíš sázím na to, že vím, jaký Bukis je. Ne na to, jak je ten Frolík. To zní taky hrozně, sorry. Každopádně to k sázení, jinak chování obou dvou tady OK. Bukis je takovej strašně zvláštní, ale vlastně jako on není nějakej jako zlej, nebo to bohužel u něho mě vždycky, u Bukise mě prostě, a sorry zase, ale u něho mě vždycky prostě vyskočí, a když není Bukise, tak mi vyskočí slovo trouba. Jo, ale jako ne úplně v tom zlým slova smyslu, on je takovej jako takovej chudák, tohle, víš, jakože při stare downu, jestli tam, že jo, něco s tou fackou nebo takhle, předtím vlastně taky byla facka. Tohle mimochodem je Clash of Star 9 a pár facek, jo, tady to bylo skoro na každý, jako na každým stare downu, chudák Tomáš Lesík jich schytal nejvíc zas, ale to k tomuto zápasu. Jdeme na třetí zápas, který mě vlastně zajímá a celkově ale mě teda překvapilo, že jak tento zápas, tak i ten další, kde je Zach, takže jako hned na úvod, že je prostě na prelimsu. Nevím, je to jako škoda, že jsou tak nízko jako na kartě. Každopádně máme tady Rendise proti syrskému kazatelovi. Na Rendise je kurz teďka 1.15 a na kazatele 4.36, ale pokud se nepletu, tak na Rendise bylo 1.05 nebo kolik, právě myslím, že to byl největší favorit na začátku a teďka je na něho 1.15, takže na kazatele asi na Marka Končoka, syrského kazatele, asi někteří lidi začali sázet. Každopádně ten kazatel, musím říct, že měl úvodní řeč, kde ze sebe udělal hroznýho debila, kde vlastně řekl, že Rendis jako není fighter a že je to jenom jako kulturista, že jenom cvičí. A pak já nevím, jestli Tomáš, Lesi nebo Jíra, a jeden z těch dvou se ho zeptal, co děláš ty, a ty taky cvičíš. Šachmat jako, no. Vlastně šachmat, jak jsi taky debil, vole. Jo, to je fascinující, jako. Což o to, já jsem taky kulturista, no bejvalej už vlastně, takže já si taky patřím mezi tady ty vemena. Vem to čert, mě to bůř, jo, ale tady syrský kazatel si trošičku naletěl sám takhle hloupě, no.
Vůbec nevím, co od toho syrského kazatele čekat, ale psal mi jeden známý, co chodí někam jako tam k němu do fitka nebo co a prej jako každý den maká, každý den dře. Přesto ale to v tomto případě jako vidím jednoznačně na Randisovi. Randis je tvrdý, prostě on je zabiják Randis, jo. Takže i když syrský kazatel třeba vypadá velký nebezpečný, tak to ti je k hovnu, jako Randis, věřím, že pokud nebude zbrklej, tak si to pohlídá a věřím, že po tom jeho prvním zápase v Clashi, kde udělal fatální chybu se Žralokem, takže už si to pohlídá, půjde radši víc na jistotu a vyhraje s přehledem, jo. Je to věc, kterou já jsem měl od začátku mé MMA kariéry v hlavě a to je to, že i když vidíš, že soupeř je slabší, tak nepodceňuj, nenechávej ruce dole, vždycky něco může přilítnout. A měl se to tak pokaždý. A i teďka, když jsem šel s tím taxikárem, tak i když při první ráně v páté, v sedmé vteřině jsem viděl, že prostě se mě ani nedotkne, tak přesto jsem si furt všechno hlídal, protože hej, v MMA jednou tě trefí na bradu je po zápase a věřím, že Randy tady tuhle myšlenku má teďka v hlavě daleko víc než já, než všetci ostatní. A že si to pohlídá a že vyhraje s přehledem. Takže tento zápas vidím takto. Chování toho kazatele a Randise. Upřímně, tam je škoda, že ten Randis neumí nějak trošku líp, jako nějaký slovní obraty, nějak hláškovat. No, tam ten kazatel si úplně nabíhal prostě, jako na nějaký smeče. Ten Randis to neumí moc proměnit. Já nechci říct, jako, že byl nudnej nebo to, ale on tam s toho kazatele mohl udělat prostě hroznýho debila, nevyužil toho, jo, a to je, a rozumíš, to je to, z čeho vznikají ty memečka, to, čeho se lidi baví, to, co si troufnu říct, že vždycky, když já jsem prostě na tiskovce, na biforu, jo, tak tam vznikají tady tyhle debilní hlášky a tak dále, lidi to pobaví a zrovna teďka měl Randis fakt jako nabito, několikrát, no, takže tak, jinak jako oba dva OK, tady právě kazatel chtěl dát facku Randisovi a nějak spíš trefil Tomáše Lesiho, no jak říkám, tato tiskovka plná facek. Jdeme na poslední z první karty, nebo z toho úvodu, a to je Alex Zach proti Kevinovi Kevin ze Sám doma. Na Alexe Zacha je teďka kurz 1.08 a na Kevina 5.78 a tady si myslím, že nebude vůbec o čem. Alex Zach je talent jak svině, on to má v sobě, navíc dře a myslím si, že tento zápas vyhraje úplně s přehledem, s jakýmkoliv scénářem. V postoji, na zemi, pokud budou grapplit, wrestlit, pokud budou uprostřed oktagonu, pokud se budou tahat upletivá, si myslím, že kdekoliv Zach si to s přehledem pohlídá. A tady jako mimochodem ten jich stare tam zase, že? Tam ten Kevin teda ho lisknul Zacha, ten ruce za tím jakože ukázal jako toho tu klidnou duši, že jo, prostě jo, jakože vůbec nic neudělal tohle. Naopak ten Kevin jako takový agresor, OK, chceš mi takovou image v pohodě, já už jsem taky dostal liskanec. Buďme upřímní, ty liskance při Sterdamu jsou jako na píču, ale furt je to tak, že pokud ti neliskne 100%, aby ti chtěl ustřelit hlavu, tak ten liskanec ti takhle nic neudělá, jo? Pokud ti nějak blbě nepíchne do voka nebo něco, což se může stát i při liskancu debilním, takže jako je to něco, co třeba vzbudí třeba víc zájem o ten samotný zápas, nevím, těžko říct. Ale Alex Zach kliděs, ten Kevin působil jako takový agresor, dostane hrozně namláceno, no, ale s kurzem 1.08 pro Zacha, co chceš sázet, no, počkat si leda, co tam bude potom dál. OK, jdeme na druhou várku, která je teda pouze a jenom se týká jednoho zápasu bizárního a to je didmatch, nebo jak to nazvali, prostě pět lidí proti sobě. Jo, máš tam toho Max Greena, Kalubu, Lucky Sevena, Brunslíka a to mě teda překvapil, tak Denny z TV Twix. Na tohle se myslím nedá vsadit, pokud se nepletu. A jestli jo, tak se omlouvám, ale myslím, že to tady není. Myslím, že to tady není. Já to radši ještě projedu. Ne, není. Ne, není, dobře, na tohle se vsadit nedá. Hele, jediný, co tady k tomu zápasu řeknu, takže ty čtyři soupeře, Greena, Kalubu, Lucky Sevena a Brunslíka, jako chápu, OK, jdou tam pobavit lidi, udělat show, ale teda Dennyho absolutně nechápu. Já jsem Dennyho svým způsobem obhajoval, když šel vlastně s těma zavázanýma očima proti Dragunovi,
tak jsem řekl, hele, ten Dragunov to sám chtěl prostě, jo, chtěl si to vyzkoušet, chtěl do toho zápasu, chtěl si zkusit tu atmosféru, to všechno, a Danny mu to umožnil a já jsem svým způsobem, ne svým způsobem, já jsem Dannyho v tomto případě obhajoval, že fakt prostě OK, i když to měl těžký, on nemohl vyhrát, a i kdyby zápas vyhrál, i kdyby zápas prohrál, on tam byl ve hrozně těžké situaci, takže já jsem k němu měl k tamtomu zápasu nějaký respekt, ale tady si prostě říkám, jestli Danny fakt nedomýšlí, on není podle mě tak hloupej, možná jo, možná je tak hloupej, že do tohohle šel, nebo to absolutně nedomýšlí, a nebo pro nějaký fame a pro nějaký zvednutí čísel je schopný udělat cokoliv. Vyberte si sami, nebo mi napište do komentářů, co si myslíte, že z toho je nejreálnější, nebo mi napište ještě nějaký svou myšlenku, svůj názor, jestli ještě něco jsem na něco jsem zapomněl, ale já prostě nechápu, jak Danny tady do tohohle mohl jít, protože zase z toho vyjde jako největší debil, jo. Samozřejmě tento zápas vyhraje on, to jako, ale tak kdyby všetci čtyři šli na něj, nebo tři, nebo dva, ale prostě to mě fascinuje teda, že Danny do tohohle šel. A to pochopte, tam nejde o to, že třeba má proti sobě třeba kontroverzního člověka, takovýho, makovýho, nebo to, ale on přece musí vědět, že tohle je jako fakt ta třešnička toho bizáru Clash 9. Kde to není o tom zápasení, o teď Kalubanu mi dát úder, jo. Max Green, no, se ani nebavme, prostě, jo. Brunslice, ten ublíží sám sobě spíš než ostatním. Jo, to je jediný člověk na světě, který mu ani jako nesluší pracovat. Tak jak mě nesluší se mlátit, nebo co. Ale prostě já to Dannyho nechápu, absolutně. A to už se opakuju, jdeme dál. Máme tady třetí stůl a vezmeme to zase od kraje a to je... Josef Tyson Škop proti Hinkovi Shelbymu Hospodářskému. On je hospodářský, to je dobrý příjmení, hospodářský. Každopádně do poslední chvíle měl jít Škop Tyson s Mavarem, což já jsem vlastně věděl už, to je jedno, počkej, to jsem možná řekl něco, co neměl, nevěděl jsem to, a kurva, a to je, no, ve výsledku to je jedno, a já tam vám teda hodím jedno inside info, kde prostě probíhala jako komunikace, že jestli bych jako s Mavarem pak někdy další zápas, další clash třeba, nebo ne další, ten už mám domluvený, třeba clash 11 nebo tak, ale jak potom vyplavalo zase to, co se prostě děje, tak už bylo jasný, že určitě ne, že já s ním nebudu chtít jít a navíc on stejně půjde sedět a no dívej se, je to všechno rychlejší, Mavar už ani není, už byl vystřídaný na poslední chvíli a myslím si, že stejně půjde bručet možná o hodně rychleji, než si všetci myslíme. A jo, no tak víc netřeba řešit. Mavara není tady, máme tady zápas Tysona proti Shelbymu. Škop, Josef Tyson Škop ukázal, že je velice kvalitní bojovník, zápasník, když právě porazil Mavara. Teďka má proti sobě Hinka Shelbyho, který je jako taky v tomto stylu, že to Bernacle, pokud se nepletu, tak má nějaký zkušenosti, myslím, že to tam říkal. Ale já vůbec nevím, vůbec ho neznám, proto je těžké na tento zápas si vsadit. Přesto na Škopa je kurz 1.12 a na Shelbyho 4.85. Jasný, tomu Škopovi teďka všetci hodně věří, protože právě porazil Mavara. Já si nejsem jistý, já nevím, jestli to tam je, v čem oni jdou. Jdou v MMA. Pravidla MMA, box K1, Muay Thai, sumo a jiné. Aha. Takže jako, kurva, já nevím, v čem oni jdou, se omlouvám. Jestli, oni se stejně jako pomlátí v postoji, takže to jako ve výsledku jedno a asi ten Škop. Sorry, ale tento zápas bych jako v sázení fakt jako vynechal, protože 1.12 na Škopa je málo na to, aby náhodou ten Shelby nepřekvapil. Každopádně oba dva, slušný chování, při stare downu respekt, jo, to jako tak to má vypadat. Sice jasný, můžete říct, že to je nudnější díky tomu, ale mě tito kluci jako v chování prostě v pohodě typci, oba dva, a myslím, že předvedou pěkný zápas. Tak jdeme na první ze dvou holčičích zápasů a to je Pavla Kladivová proti Natálii Vackové. Pavla Kladivová, kurz 1.15, vysekaná, vyšlenána holka, která teďka měla těžký zápas v Americe, Bernacle, proti ní Natálie Vacková, která je taky velice zkušená, ale kurz mluví jako jednoznačně. Na Kladivovou je 1.15, na Vackovou 4.36 a myslím si, že tento zápas, který zase je Bernacle, ty vole babi, tady to jsou
jsou zabíjačky, zabijáci. Když chlapi jsou zabijáci, tak žensky jsou zabíjačky. Zabíjačice. Jo, každopádně tento zápas bude jako hrozná vražda. Fakt se těším. Mimochodem tento zápas patří k mým highlightům, Clash 9. Moc se na tento zápas těším a myslím si, že Kladivová jednoznačně vyhraje. Jo, ale jako já nevím tu druhou absolutně. Jo, takže zase to je vždycky těžký sázet, prostě když nevíš fakt oba dva nebo takhle. Pokud jde o chování a podobně, tak holky, jasný, slušný holky, obě dvě úplně v pohodě. I při staredownu, i při mluvě působili obě dvě rozumně, že patří mezi ty, co mají mozek, ty, co se umějí chovat. Takže jo, tady to bylo absolutně bez problému. Bohužel, nebo nevím, jak to říct, tato řada byla jako stejně jenom o Samirovi a Kočkoklucích, takže všetci ostatní moc jako prostoru nedostali, jako právě holky nebo Škov ze Shelbym. No a pokud by se měli tady k tomuto, a to je Samir proti třem kočkoklukům, tak je vlastně fascinující, že ti kočkokluci tím třeba jak vypadají a jak se jako chovají, jakože, jo, prostě tady tyhle věci, hele, tak já jsem toho názoru, já už jsem starý, takže jako já prostě, a není to jenom tím, že jsem starý, 33, ale prostě jsem tolerantní vůči těmto věcem, protože upřímně se to moc nelíbí, jako ti kočkoholky, kočkokluci, ale vždycky dodám, že jako mě neubližují, mě nic nedělají, ať si jsou tam u sebe v tom anime baru, ať si dělají nějaké svoje akce, mě tím neobtěžují, takže jako ve výsledku proč ne, prostě nech brouka žít, jo. Naopak Samir jako předvedl, že je prostě za prvé to strašně přestřeluje úplně ve všem a jakože on je ultra píčus, navíc jako Samir, jako díky Samirovi můžou jako absolutně seknout celý YouTube kanál Clashe. A já si myslím, že už si tohle pro příště pohlídají, protože jako větších x vykřičníků už podle mě jak tentokrát jako nedostanou. Protože kdo slyšel ten Samirův monolog k těm kočkoklukům a tam i ke kočkoholkám, tak tam bylo reálné vyhrožování, pobodání do krku, zabití, vypálení té hospody jejich, nebo toho anime baru a podobně, a jako dva uhly pohledu, přátelé, ale to prosím vás teďka absolutně sranda a nějaký teď jinak, teďka budu mluvit fakt smrtelně vážně. Jsou tady dva úhly pohledu, pokud jde o toto. Samir se může odkazovat na to, že tím promuje zápas. Může říkat, hele, to, co jsem řekl, nemyslím vážně, to, co jsem řekl, nebylo myšleno vážně, bylo to pro pobavení, pro show a pro tohle, jasný, každý se řekne, jaký pobavení, ty debile. Ale on tohle může tvrdit, může tohle říkat a může to ve výsledku z nějaké části nebo úplně být pravda. To je jedna strana mince, ale ta druhá strana mince je, že reálně to máš prostě vyhrožování. Ať už to patří k čemukoliv. Tak on jim vyhrožoval smrtí, zabitím, smrtí, škodám na majetku a tady tohle. A to jako do takové míry, že podle mě jako to už je jako to už na trestný čin, že tohle mimo kdo by nevěděl, tak tohle je trestný čin. Jo? A já tady nebudu paragrafovat a hrát si na žraloka nebo něco takového, ale na mě to působilo extrémně přes čáru, nejhůř ze všeho a minimálně z úvodní tiskovky Clash 9 to bylo absolutně to nejhorší. A já chápu, že ten Samir se snaží být jako ten nejvíc nenáviděný a prostě proto je teďka v dalším, proto byl v Clash 8 a teďka hned v Clash 9, aby oni toho Samira, ten jeho nenáviděný hype nějak využili. Ale já si myslím, že Samir to extrémně přeháně, jakože extrémně, protože tohle jako už jsme na nějaké fakt hraně, hrana temnoty, chápeš, kde, ale podle mě už ta hrana je jako vlastně hodně překročená, protože je rozdíl, můj názor, já to musím furt opakovat, a sorry, vím, že mi to někteří vyčítáte, ale fakt jako můj názor, ale podle mě je fakt rozdíl říct, tebe v tom zápase rozkopu, tebe zničím, tebe odveze sanitka, anebo prostě já tě pobodám do krku, jo, podle mě, a říct to několikrát, a prostě to působí, že to myslí fakt celá vážně, i když on bude říkat, že ne, že to je pro tu show. A podle mě tohle je ta hrana, jo, když tady je ta hranice, tak já tě zmlátím v té kleci, tě budou odvážet, v té kleci prostě přijdeš, vole, o život. OK, někde na hranici. Já tě pobodám do krku, střelím tě do hlavy. To není podle mě tady, to je někde, vole, tady. Jo, a to ten Samir tam jako předváděl hodně. Nebavilo mě to, bylo to nevkusný, spíš mě z toho bylo špatně, než abych se jako smál a
tím, že tam se snažil Samir nadhodit, jakože a proto teďka na té olympiádě jsou takový hnusy a tak dále, on řeknu jednu věc k té olympiádě, jo. Když to Samir tady nadhodil pořád tu olympiádu, jako zrovna ten úvod jsem fakt hodně sledoval, četl kolem toho věci a tak dále. Olympiáda v Paříži jako měla hodně nějaký klady a hodně nějaký zápory, ty vole. Hrála tam Gojra, jo, byla tam jasný Lady Gaga, Celine Dion, krása, ale hrála tam Gojra, přátelé. Jo, což je hard metal, nebo prostě tvrdý metal, já jsem slyšel naživo, vlastně Gojru mám je, jako jsou to moji oblíbení, francouzští metaláci, a to jsem slyšel naživo, to bylo, když měli to album s tou Velrybou, jak se to jmenovalo, no, to je jedno, a prostě mám Gojru rád, a když tam fakt hráli, to byla pecka, za mě to byl highlight, jo, když tam byl navíc i Assassin's Creed, jo, u Zidana tohle, prostě wow, a ano, do toho tam byl fakt absolutní bizár s tou poslední večeří, a transgender, vousatá ženská, jakýsi šmoula nebo něco takového, co bylo absolutně mimo. Ale jako svalit tady tohle, že za to můžou lidi, jako jsou kočkoholky a tak dál, je vlastně fascinující. Jako to prostě, jako opravdu Samire ne, jako určitě lidi jako kočkoholky a tady ti, co se převlíkají za zvířata a tak dál, nemůžou za to, že na olympiádě jsou tady tyhle věci, které mně osobně se taky nelíbí. Já tomu ani rozumím. Tím, že se to propaguje a že to je nějak jako na obdiv, já tomu rozumím, ale opět tady můžu odvětit, teda, jestli jste slyšeli příklady, nebo teď jsem to po ní zopakoval, tak opět můžu prostě smečovat tím, že žijeme v době a dnešní doba, v každé době je pro každého jedince něco, co se mu líbí, co se mu nelíbí, a dnešní doba je otevřená prakticky všemu. Snaží se být otevřená absolutně všemu a snaží se nám všem, obzvlášť asi už těm 30, 40 a vejš, ne vnucovat, ale ukazovat, že je více pohlaví a tady tyhle transgender věci a že prostě lidi můžou být ti, se cítit na cokoliv, s čímkoliv a tady tyhle hovna. A já jsem zastánce toho, že tohle jde úplně mimo mě a prostě pro boha, co to říkáte. Ale, kurva, nech je žít. Prostě mi se to taky nelíbí, ale OK, když koukám na televizu a je tam 100 programů a na jednom programu je něco s tímto, tak co udělám, ty vole? Přeskočím ho. A pak jsou tady lidi prostě, sorry, dementi, kteří u toho programu zůstanou a nadávají a hejtujou. Já co chci říct, že mi se to taky nelíbí. To, co bylo třeba právě na té olympiádě s tím šmoulou, s tou poslední večeři, kde uráželi křesťany reálně, tak jsem prostě řekl pro boha a šel jsem dál. Ale zůstat u toho a dál vířit tu nenávist, tak jak to jako dělá Samir, hej, kámo, tak máš nějaký problémy, to, že má Samir problémy, asi všichni vidíme. Konec tady k tomuto. Jo, fandil bych samozřejmě kočkoklukům, ale Samir jako tady jednoznačně vyhraje, tady je to úplně bez šance. Já se podívám, jaký je tady kurz. Samir 1.12 a ti kočkokluci 4.85. Je to s těmi pravidly, že oni budou, jeden bude se Samirem zápasit a druhý jako na to odklepání. Samir tam naletí a jako všechny je zmlátí, tam vůbec není o čem, no, bohužel. Bohužel, no, tak, OK, a jdeme dál na předposlední. Máme tady Kotalika ze Cvernou, hovnovou princeznu a Lunetika s tím, co nevím, jak se jmenuje ten, vydržte, hneď vám to řeknu, Jack Hamid. OK, vezmeme to po pořadě a to je tedy Cverna proti Kotalikovi. Jdou pravidla, první kolo box, pak K1, třetí kolo MMA. Oba dva tam při rozhovoru řekli, že to skončí v prvním kole. Na Cvernu je kurz 1.45, na Kotalika 2.44. Co k tomuto zápasu říct? Dva těžcí chlapí, Cverna má přes 120, Míša Kotalik může mít kolik? 105, 107, tak nějak. Zápas dvou profiků, zápas, na který se těším a jako favorizuji asi lehce Cvernu, ale jako Michal Kotalik jako je tvrdý zápasník, dokáže jako toho hodně schytat i hodně rád, ale přesto bych lehce favorizoval Alexe Cvernu. A na kurz 1.45 a 2.44 pro Kotalika, ale bych to neviděl. Abych to viděl fakt třeba jako 1.6 ku 1.8, jo, nebo 1.9 nebo takhle. Ale jako ano, lehce bych taky favorizoval Cvernu. Že v tom boxu prostě si myslím, že má tvrdší rány i víc jako snese. A to první kolo, oni tam podle mě se vybombijou.
oni půjdou prostě hned na max, no, tam se asi nebude přemýšlet, nebo tam nebude žádný gameplan. Nevím, třeba se pletu. Pokud jde o chování, no tak k Mišovi Kotalíkovi, jako to, co tam řekl, že tam někteří jsou přeegovaní a tak dál, to má jako naprostou pravdu, je potřeba si uvědomit, že spousta lidí tam prostě jsou jinde, jo, na ně, na ty účinkující tam zápasníky jako nemůžeš nahlížet jako na normální lidi. Já vím, že to zní hrozně a hnusně, ale pokud to děláš, tak jako asi ty máš nějakou, jako chápeš, jo. Čili to, co řekl Miša, jako to chci říct, že to, jak to řekl Miša, tak jako to je naprostá pravda, no, protože tam prostě je spousta lidí úplně mimo. A jako jo, působil jako rozumně a OK, to asi k němu. Alex Cverna vlastně taky úplně v cajku, jediný co, takže Alex vlastně říkal, že bude střežit vlastně pásy nebo co. A že každý, kdo bude chtít pás, takže musí jít přes něj, no, což samozřejmě si může myslet, ale nebude tomu tak. Ale samozřejmě mohl to říct, nebo jako chápu, nebo aby to působilo dobře. To, že chce spravit jméno Čáve, tak to zase jako ano, protože to, co řekl k Čávům, jako že tam přišli a mleli, pičovali, nadávali a hovno ukázali, v tom má jako Alex naprostou pravdu, upřímně, že co si budem, to tak snad kromě jednoho případu bylo vždycky. A pokud jde o mou osobu, tak úplně vždycky. Takže jako v tomto Alex Cverna rozhodně tam teďka přišel do kleše a ukáže Čávům tu sportovní stránku, tu stránku toho, jak to vypadá, když člověk fakt maká, dře a něco umí, což jako to je úplně bez debat. Na druhou stranu za mě si to trošku zkazil jako tím, co říkal s těma titulama, že on sice tituly nechce, ale kdokoliv bude chtít o titul, musí přes něj, jo. To samozřejmě tak jako nebude, jo. A i kdyby on chtěl, tak jako vedení kleše to tak chtít nebude. Ty titulové zápasy půjdou úplně krom profiku a jestli já budu mít teoreticky za 2-3 kleše, možná třeba zápas právě o titul v těžké váze s Grznárem, tak to neznamená, že Grznár nebo já budu muset třetími ze Cvernou, co je to za píčovinu, že jo, nesmyslnou. A pokud já bych náhodou Grznára porazil a měl ten titul, tak každý, kdo by chtěl vlastně teda se novou titul, by nejdřív musel zápasit se Cvernou, nebo jestli jsem Alexe Cvernu pochopil dobře, jako píčovina. Ale pozor, jako já jsem rád, že tam je jak Cverna, tak i Miša Kotalík, protože to jsou dva profici zápasníci, kteří vždycky nějaký ten gala večer můžou nějakým takovýmto pěkným zápasem okořenit. A je to něco, tento zápas, na který jako se hodně těším. Prostě jo, patří mezi moje nejočekávanější Clash 9. Takže tak, jako jo, to k tomu. A favorit, jak už jsem říkal, o něco víc fandím Alexovi. Nefandím, ať vyhraje ten lepší, ale myslím si, že o něco víc jako to směřuju tu výhru k Alexovi. Pak tady máme tu Lauberovou, to šlo úplně mimo mě, tam zase, že měla v říti kolik, prostě to je, nevím, nechápu, má jít s nějakou hrdličkou, já nevím, kdo to je, Tereza Hrdličková, není to ta, co šla s tou, já nevím, takže to se omlouvám, to vůbec nevím. A pak tady máme Kociana s tím, a už jsem zase zapomněl, Jack Hamid. Oni jdou K1, pokud se nepletu, jdou postoj. Na Kociana je kurz 1,55 a na Jacka je 2,20. Martin Kocián je slušný boxer, má za sebou 5 boxerských zápasů, ze Snakesem vlastně 6. Jack má černý pásek v karate nebo něco, čili asi teoreticky by měl umět kopat, nebo určitě bude umět kopat. Ale tento zápas je přesně ten typ zápasu, na který bych si jako nevsadil, jo. Ale těším se na něj, Martin Kocián mě prostě baví, ten Jack působil taky v pohodě, Kocián je vtipnej, jo, a i tady na té tiskovce byl vtipnej. Jack, nevím, proč na něho lidi bučeli nebo tak, jestli ho jako nemají rádi skrz tu jeho reality show, kde byl, nebo co, nevím pořádně, kde byl v Survivoru, nebo co, ale jako na mě působil úplně v klidu typek. A to k těmto dvoum. Tak a máme tady závěr a já to vezmu teda od kraju, poslední řadu, a to máme Novbyho proti Opatovi. Na Novbyho je aktuálně kurz 3,03, na Opata 1,3. Novby má za sebou jeden zápas, kde předvedl, že porazil Alfa Samce, ať už jako jakkoliv, tak z toho zápasu je těžký si jako něco vzít, samozřejmě. Opat půjde do prvního zápasu, přijde mi, že je trošku trémař. A je otázka, jestli Opat ta tréma jako nesežere. Jo, přece jenom zápasit před 10, 12 tisíci lidma, jako to tě prostě může sežrat.
A možná i proto, jako bych si lehce vsadil na Lovbyho, jo, i když je na Opata 1-0-3, pardon, 1-3, pardon, 1-3, na Opata 1-3 a na Lovbyho 3-0-3, tak jako pokud opravdu Opat nebude jakože fakt se umět líp hýbat, umět líp pracovat s fízou, já si myslím, že mezi těma dvouma nebude takovej rozdíl, aby došlo k tomu, co se tady, jo, že prostě by si fakt Opat uměl hrát s tím místem, počkat si, než se soupeř unaví. Takže jako tady fakt bych spíš si vsadil jako na Novbyho, jo, ale možná se pletu, to mi klidně zase napište do komentářů, jako jestli ten Opat je na tohle nějaký talent nebo tak, ale prostě Novby váhová převaha o něco, ty vole, tady bych to viděl spíš takhle, nevím, no. Tak a pokud jde o chování, tak oba dva tady ti kluci jsou jako takový mladí šuliní v tom dobrým slova smyslu, prostě jakž takž OK, mě celkem i bavěj, jako, nebo bavěj, nenudijou mě, jo, to co řeknu, tak si jako poslechnu, nějak jako ne, že bych z nich byl hotovej, ale vlastně proč ne, jako na tento zápas se jako vlastně těším. No a máme tady Aleše Psychopata Bejra proti Pavlovi Králi Bulváru Novotnému, dobře. Na Aleše Bejra je kurz 1.15 a na Novotnýho je 4.36. No, pojďme k tomu, co tam Bejr předvedl. Což byla šílenost, ale jako to se od něho očekávalo a vlastně, to k tomu patří. Proto ten Bejr v kleši je a byl to bizár, bylo to jako, že fakt chvílema jsem si ty vole. Ale ano, proto tam ten Aleš Bejr je, takže vlastně proč ne, než ho odvedli, tak tam těch 10 minut, co tam šaškoval, tak jako vlastně OK. Celkem mě překvapilo, že tam jako přivedli Vencíčka, tohle, což si myslím, že Aleš Bejr nečekal. Jako fakt tam těma nábojema z jedné, z druhé strany pod sobě, vole, stříleli, prostě ty karty házeli na stůl. A je to těžký, jo, protože Novotnýho, jako Pavla Novotnýho, spousta lidí nemá rádo. Bejra jako taky, a tady spíš budou fandit asi tomu Bejrovi. Na druhou stranu, když jsem řekl teďka, Bejr prostě to, co se hodně očekávalo, to tam Bejr předvedl, tak jako musím říct sorry, jo, teď si mě poslechněte celýho, jo. Pavel Novotnej je jako prostě člověk, jako nevím, ty vole, jo. Tolik věcí, co řekla, tak prostě to je hruza, tím to úplně uzavřu. Ale na této tiskovce vlastně, když mluvil, tak až na pár věcí, on mluvil jako rozumně. Třeba hned na začátku, jak řekl, když už byl Bejr pryč, že prostě on tam jde zkusit vyhrát, jo, nebo jak to řekl, že fakt trénuje a že kdo si myslí, jako jestli přidá odklep nebo něco takového, že to se fakt nestane, že hej, tak hej, jako sorry, ale prostě mluvil rozumně. Jako až mě to překvapilo, jo. Jasný, on jako má si nějakou tu svoji nějakou image, pózu asi, těžko říct, ale hele, mě si Novotnej získá, pokud fakt do toho zápasu půjde a něco předvede, jo. Samotný zápas, Bejr ho přejede, jako to já si nedokážu představit, že by Bejr měl prohrát, jo. Bejr moc na ty bojový sporty talent nemá, ale furt je to prostě 100-kilovej osvalený chlad, který tu přední zadní umí dát, jo. Takže on, když ve výsledku půjde jak blbec, přední zadní natlačí, dá tam nějakýho háka, tak jako já si myslím, že toho Novotnýho by jako měl ubít, jo. A mě je fakt sympatický, že ten Novotnej přímo řekl, já tam nepřijdu, abych hneďka odklepal, jak to udělal Tadáš Veselej a tak. Prostě, jo, to by teďka, kdyby to udělal, tak sám na sebe upletl bič, prostě, jo, takže ten, jako ten Novotnej řekl tam jako pár píčovin, ale jako celkově na mě vlastně fakt působil jako OK, sorry, prostě já vím, že tady drtivá většina z vás, co koukáte na to video, tak Novotnýho asi nemáte rádi nebo přímo nesnášíte a jasný, to, co řekl ke Slováčkové, to prostě, to je hunus extrém, on si to sám uvědomil pozdě, ale prostě řekl to už nevezmeš zpátky, sorry. Všechny tady tyhle další kraviny, i s tou Ukrajinou, co mu tam Bejr taky nadhazoval, jasný, OK, ale prostě na této tiskovce, to mám, to řeknu přátelé, takto, z této úvodní tiskovky na mě působil tak, že pokud dotáhne nějak rozumně before a samotný zápas, kde byť prohraje, tak ale bude se chtít být, bude chtít zkusit něco, prostě zabali se, bude proti Bejrovi aspoň nějak bojovat, tak si u mě ten respekt získá. Po sportovní stránce, zcela upřímně to říkám. I když ho jako člověka prostě taky nějak, ne, no nějak, já ho mám v prdeli, ale vím, jaký je, co, znám ty jeho kauzy a jasný, hrozný, co dělá. Ale po této stránce, jako to, co teď řekl na úvodní tiskovce, jestli doručí v tom samotném zápase, půjde do války, tak z tohohle úhlu pohledu mu vzdám hold a řeknu respekt tomu člověku za toto.
No a jdeme k hlavnímu zápasu. Jo, jo, samozřejmě, jak říkám, tady jako Bayer vyhraje. Jo, to já si nedokážu představit nic jiného. Kdyby to bylo jinak, ty vole, to by byl šok jak kráva. Na Bayera kurz 1.15, na Novotnýho 4.36, no to prostě snad nemůže být jinak. A tohle byl hlavní zápas a titulový zápas. Krutohanka proti NG. Na Krutohanku je kurz 1.03, čili co koukám, tak nejnižší kurz. Na NG je 7.81 a myslím si, že zaslouženě. Začněme chováním, obě dvě holky jsou úplně v pohodě, tak jako není o čem. Hanka je jako miláček, že jo, kleše, nejtalentovanější sportovec kleše. A jako ona málo kdy řekne něco, jako kde mi zaskřípou uši nebo tak, ona je prostě i chytrá holka, tohle všechno, takže tam není vůbec o čem, úplně v pohodě. Angie taky prostě, jo, i když je třeba v soukromém životě taková všelijaká k v něčem, tak to mě osobně je to prdel, jenom občas od přítelkyně, víte, něco vždycky poslechnu kolem Angie. Ale prostě působila v pohodě, působila OK, takže to k tomu, ale zápas celá jednoznačně je to nejistější zápas Clash 9. Tady to bude do půl minuty. Pokud si to Hanka bude fakt o to víc nějak hlídat, tak minuta, minuta a půl maximálně, co Hanka vyhraje. Tady není o čem. NG z těch dvou zápasů, co měla, tak ukázala, že má tu agresi. Ona má v sobě chlapskou agresi. NG. Jo? Ona je fakt jako agresivní jak chlap. Což jí stačilo, aby vyhrál ten druhý zápas v tom prvním zápase, aby s Uhlířkou to na to skončilo myslím nerozhodně, jasný, OK, ale prostě Hanka, no, Kruto Hanka je prostě talent a i dříč a furt se posouvá. Já sorry, že to teďka tak debilně nadhodím, možná zbytečně furt používám svou osobu, ale ten zápas bude možná jako zápas já versus taxikár, jo, si myslím. Že NG se Hanky ani nedotkne, Hanka ju buď vypinká, nebo si počká a jo. Ono, i když Hanku jsme jako takhle na zemi neviděli, ale vem to čert, co jsem teďka řekl, nejjednoznačnější zápas tady Hanka vyhraje, prostě jsme u toho, že ano, kdybych jako si mohl vsadit vejplatu, tak to vsadím na tento zápas, ale je tam kurz 1.03, no. Takže vsaď 10 000 a máš 300. Máš 300, je pěkný. Tady nemůže padnout ani Lucky Punch, nic, jo, na to NG tu ránu nemá. No takhle samozřejmě, že může, jo, ale to spíš spadne do haly Meteoroid, jako si myslím, že to bude pravděpodobnější. Takže to k tomu, a to prosím vás nic proti NG, jako takhle, jo, prostě říkám, jako člověk úplně psycho a tak, ale po sportovní stránce, po sportovní stránce měla Hanka nejtěžší zápas teďka, jako tu Míšu Dostálovou, jo, tam to bylo takový, že hele, mohlo se něco stát. V tomto případě se nestane nic. Dobrá. To tedy k tomu, máme to za sebou, skoro 3/4 hodiny jsem tady kecal, díky moc, že jste koukali až sem, budu velice rád, pokud napíšete vaše nějaké názory, ať už k jakémukoliv samotnému zápasu, k celé tiskovce. Clash má podtitul skandál, největší skandál byl to, jak jsme na to dlouho museli čekat, než zapli, že jo, vysílání. Já budu samozřejmě dále reagovat na další videa, které budou vycházet, Bifory, kdo z koho a tady tyhle kraviny. A jo, najděte na můj Hero a to je vše. Buďte dobří, zase příště. Velice rád si přečtu vaše komentáře pod tímto videem. Ahoj. Čau.